Co je tady ticho, protože to je klid před bouří? Pojď. Nebo protože jste posraný? No, hoši, tady se to nějak zvedlo, ty vole, máme bylo. No, už to sedlo, dobře, nejsem. Tohle to mango není, takže zase se usadím na místě. A nebo to je nějaký podruh manga. Ale s výsledkem soutázince je, že my bereme 4-2. Čili my jsme na tom v tuhle tu chvíli líp. Teď je na nás, jak s tím naložíme. Určitě musíme začít líp bránit. Benjamin! Kluci Bohemka! Čestné!